druhou světovou válkou nejezdily autobusy dost daleka tolik oblastí jako dnes. Ve skutečnosti jsme v Praze nalezli pouhých 24 linek. Jednou jste se tak mohli svést třeba do Záběhlic, další na ruzínské letiště, některou k Walterově továrně či jedním do zoologické zahrady v Troji. Možná vám toto již pomohlo, které zastávce se dnes budeme věnovat. A pokud typujete zastávku zoologická zahrada, máte pravdu. Autobusy sem jezdí již od 30. let minulého století, kdy sem byla prodloužena linka J ze Smíchova. Tato linka sice několikrát poté změnila trasu, konkrétně mnohonásobně zkracována až ke stanici Fučíkova, dnešní nádraží Holešovice a přečíslovaná na 112. A s tímto číslem se s ní dostanete k ZOO dodnes. Kromě ní tu pak ještě jezdí dvojice midibusových linek 235 a 236 do kotvišť přívozu v Podhoří, do Bohnického sídliště a dále buď do areálu nemocnice, či zpět k Vltavě k druhému přívozu do zámku. Spíše než projíždějícím autobusovým linkám se však věnujeme tomu, jak je zastávka vybavena. Začneme na nástupišti v Obratišti, které prakticky není co vytknout. Nalezneme zde velký a prostorný přístřešek, automaty na jízdenky, odpadkové koše, lavičky, ale i třeba stanoviště sdílených kol. Je tady vidět koncipace pro vysoký tok cestujících směrem k metru. Nástupiště v ulici u Trojského zámku již taková sláva není. Ač lavičky i koše najdeme, v případě nepřízně počasí tu žádný přístřešek a nějakoukoliv alternativu nenajdeme. Jediné plus tohoto nástupiště tak je přilehlá restaurace, kde při čekání autobusu můžeme uhasit žízeň či zahnat hlad. A nesmíme zapomenout i na Obratiště samotné, které ač je dobře navrženo, v současné době vzhledem k provozu kloubových autobusů dosti malé a někdy tak autobusy mají problém se přes Obratiště obrátit. Po estetické stránce však tak strašné není, neboť je lemováno stromy a přibližně v jeho polovině nalezneme sochu sedmi surikat, upomínající na jejich chov v zoo. Ale jak to funguje, když autobus pokračuje dále a v zoo nekončí? Abych řekl pravdu, tak skutku zajímavě. Pokud jede autobus Podhoří, tak přijede ze zhora, vjede do Obratiště a zastaví na odlehlejší zastávce. Poté pak pokračuje dál směr Holešovice nebo Bohnice. V opačném směru to je trošku zajímavější. Autobus totiž nejprve zastaví na zastávce blíže ke vstupu do zoo, kde buď cestující vysadí, či pokračuje dál směr Podhoří. V tomto směru již zastávku ve smyčce neobsahuje. Ač tak má člověk pocit, že zastávka je dosti zmatečná, ve skutečnosti to je vlastně velmi chytré řešení. Cestující, co chtějí navštívit zoo, tak vystoupí těsně před vstupem, zatímco ti, kteří zoo opouštějí, to mají z východu blíže na zastávku v Obratišti. A ještě jedna zajímavost. Vždy, když se koná v Praze muzejní noc a vyjíždějí speciální autobusové linky, je zastávka přejmenována na Troju, avšak jen pro muzejní linky. Tudíž v tento den má zastávka rovnou dva názvy. Nicméně, stále se zabýváme zastávkou. Co se raději podívat na okolí? Kromě návštěvy zoologické zahrady, podle které se zastávka jmenuje, se můžeme projít na opačnou stranu, kde se nachází Trojský zámek, s velkou zahradou a v níž sídlí i galerie hlavního města Prahy. Další variantou pak může být pokračování směrem dolů k řece Vltavě a nechválně známé Trojské lávce, kde po kratší chůzi dorazíme k jednomu z parkovišť a bývalému pivovaru. U něj si v letních měsících můžeme dát limonádu či zmrzlinu, nebo kde se můžeme kochat na výhledy na protější břeh. Ovšem naše recenze se blíží ke konci a je tak na čase si ji zhrnout. Zastávka je dobře vybavena a je zajímavě uspůsobena. Okolí je velmi sympatické díky blízkosti zoo, Trojského zámku či Vltavy. Tudíž dojem kazí jen stroze vybavený nástupiště směrem na Podhoří. Proto této zoologické zastávce uděluji krásných 83%. To je pro dnešní video vše a avůj!